gehe ich zum Markt. Was machen Sie, wenn es kein billiges Hotel gibt? Wenn es kein billiges Hotel gibt, schlafe ich im Zelt. Was machen Sie, wenn Ihr Bankkonto leer ist? Wenn mein Bankkonto leer ist, spare ich. Ale bude, bude. No. Já bych chtěl hlavně říct, co se mi na téhle výstavě líbí. A na ní se mi líbí vlastně způsob, jakým vznikla. Což je taková symbioza nebo kooperativní událost, vlastně důvod, proč se potkat s lidma, s kterýma se máme rádi. A i když jsme nevěděli vůbec nikdo z nás, co vlastně uděláme, tak jsme věděli, že to bude skvělý. A to se mi na té výstavě líbí, že to tak opravdu dopadlo, že i vlastně za sebe věci, které hrozně obdivuju nebo fakt mě něčím přijdou důležitý v současné době, tak se mi tady podařilo nějakým způsobem do toho prostoru dostat. A z toho mám radost. No. Já bych vás chtěla tímto přivítat na další výstavě v galerii D9. A tentokrát s názvem Oheň pro národ. A tato výstava... Vznikla ve spolupráci galerie D9 a galerii SAM 83. A teď bych chtěla představit právě kurátorku výstavy, Denisu Vitelovou, která vám pak výstavu více ještě představí. Tak já bych chtěla uvést ještě do souvislosti to, že vlastně kurátorem této výstavy vlastně ani nejsem. Že ta role kurátora tady v tom případě byla velmi potlačená a to je podstatné. Jo. Ono vlastně všechno z toho vysloví ta díla zvolených autorů. To je asi tak jediná kurátorská činnost, kterou jsem na tom odvedla. A vlastně ta jejich volba vycházela z čisté intuice představit něco, co hýbe tou společností. Tihle autoři pracují tím způsobem, že vyvažují víceméně tu společnost, která je v dnešní době. Emočně vyhřezla. A jsem velmi ráda, že je tady ještě jeden autor, který do výstavy nebyl pozván, ale je přítomen. A je jím Vašek Girsa. Petra možná by vás ještě chtěla pozvat. Na koncert, který se pak bude konat chvíli po vernisáži od 8 hodin ve Velbloudu. A to koncert Střešovický Kramle. A vlastně ještě bych poprosila kluky, jestli by k tomu nechtěli něco říct, protože se tady ocitly předměty, které vlastně nás provázely dnes na cestě. Takže... Dané. Tento věnec jsme dneska si zapůjčili z pomůžku Jana Husa v Husinci. Können Sie mitkommen? Tak výstava je zahájená, děkuji, že jste přišli. Ještě bych teda chtěla poděkovat univerzitě vlastně, protože je zajímavý charakter té univerzity, protože vlastně tím ústí výstavu tak udělá okruhu. To asi není zcela Nevím, proč jsem zatím tenhle práce. Nevím, proč jsem dělal to. Jenomže
podám čistý situace. Tenhle práce je o starý věc, o jiný umělec. Jenom. To, je to pro jiný perspektiv od mojej starý věc. No, a tak je to. No, nevím proč. Já si myslím, že všechno je vidět a že je velice těžký čas na to práci začít a práci dokončit a je zvolá nemožné při tom, kdy člověk je schopen vykonávat pouze jednu operaci, jednu z tisíce operací, aby mohl ušít celou košili svému muži a potom mu ji obléknout a dívat se, jak ji nosí. Wir haben ein fast neues Auto.